Zdravím všechny čtenáře portálu Život bez hranic. Připravili jsme si pro vás článek s názvem Víra jako základ sebedůvěry. Chcete dosáhnout všeho, co jste si předsevzali? Základem je pevná víra, protože bez ní to nepůjde. Chcete opravdu dosáhnout svých předsevzetí? Potom neváhejte a přečtěte si náš článek. Právě ten vám k tomu jistě napomůže. Odkaz na článek naleznete pod tímhle videem. Hezký den.